Zvrácený samec je na support roli. Hoši. Ahoj. Zvrácený samec byl v lobby. To je tak cringe, že to vtipí strašně. Vždycky, když vidím něco takového, něco, co mi na první pohled třeba nedává smysl, jo? Nebo něco, co si nedokážu úplně s něčím spojit nebo vysvětlit, tak se v první řadě snažím jak kdyby nabrat co nejvíc empatie a snažím se vždycky vžít do role toho člověka, když to vymýšlel. Jo, takže v tomhle případě by ses reálně vžíval do pozice člověka, který vymýšlí nickname, který ve videohře je nakonec zvrácený samec. Nepopírám, má práce se může zdát být trochu riskantní, avšak má své malé krásy. Máš ložnice mi u sebe? Máš ložnice mi u sebe? Nemám ložnice mi u sebe. Neložnice mi. Mají hodně ability power a do toho mají nesmrtelnou kundu. To je tahle. Ne, tahle. Vlastně jinak. Mají 4 nesmrtelný kundy a LeBlanc. Týmu. Ale to nevadí, to nějak zvládnem. Akorát pokud mě Mordekaiser vytáhne vole na piknik ultimátkou, tak asi hážu monitor z okna. To nemá cenu chtít obehrát. LeBlanc runa, face rush, to je docela normální na LeBlanc teďka, když hraješ nějaký matchupy, který ti nedovolujou úplně jako je zabít. Ale zrovna do LeBlanc si myslím, že je to dost, teda do Zoe si myslím, že je to dost špatný. Má docela damage. Co děláš? Děkuju za blue buff. Okay. Tak to asi open, oni tam chcípli na tom botu. Ta Kindred je tak hodná, že by nakonec dorazila i s blue buffem. Služba dáme blue buff CZ je zase ve střehu. I v době karanténě čerstvej teplej blue buff až k vašim dveřím. Okej, okay, tak já tady zemřu asi prostě jenom. Tak já prostě jdu umřít, když mi nechce pomoct. A můj bože, ten jungler je idiot! Můj bože, jediný co jsem potřeboval je, aby přišel na gank a odpušli jsme mid a já mohl do báze. Náš jungler buď win tradí, nebo hraje tu hru poprvé, ale to se nedá nic dělat. Break creep block, ale žiju. Jdu tam pomoct, ale jestli na mě skočí. Co děláš, šépe? Bylo hodně zbytečný od něj. Jsem zkusil flashnout a protáhnout to kvéčko, ale kdybych šel dopředu a krysku, že bych umřel, to se mi úplně nelíbí samozřejmě, takže se raději stáhnu zpátky a já jsem v pohodě, tu, že tam botlane na intila mě vůbec v tomhle případě teď nemusí zajímat. Já nemám range! A neměl range na ignite prostě. Dobrý, mami. Ne, ona má cleanse! Okej. Okej, never mind. Oh man! Kolik chybělo a to taky... Woo! Nice. Je tady Mordekaiser. Jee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 
Nice! A máme i Mordešaj, Zeo. Ten Engar je fakt chodící Varda, vole. Ne, nech mě, nech mě! Ne!
smích je příšernej, každýho smích je příšernej, a co ty si myslíš, vole, že vypadáš jak Brad Pitt, když se směješ, kurva, ani hovro. Všichni vypadáme jako kokoti, když se smějem. Mr. Big Mlok CZ. Děkuji ti moc, Mr. Big Mloku, whatever, děkuji moc za 9 měsíců, kamaráde, přeju ti hezký večer i tobě. Jsi na topu, chtěl bych tě vidět hrát tanka. Tak to je super, to jsi asi jediný z nás dvou. Jsem zrovna dneska přemýšlel, že vzhledem k tomu, na čem dělám v práci, takže bych si měl zahrát World of Tanks, ale myslel jsem to trochu jinak, teda myslel jsem jako tu hru, ne. Ne, že teďka budu hrát, vole, 20 her orna, jako. Hraje proti tobě Rengar z minulé hry. No tak to je hrozný. Co budeme dělat? Pane bože, kolik stál tvůj PC? Tyjo, skoro 100 000. Já jsem ho teda dostal za spolupráci. Logicky s Asusem, že jo? Protože já dlouhý roky spolupracuju s Asusem. Už strašně moc let. Takže já jsem využil, jsem takzvaně influencerská píča. Sice ještě nechci hotely zadarmo, jak se píše na internetech, ale počítač jsem si nechal postavit od Asusu, o tom žádná. Takže jsem jenom taková jako polo. Děkuji za gen, kamaráde. The fuck? Ten hitbox, otazníček. Je tady enemy jungler, ale to by asi nutně nemuselo vadit, co? Nebo jako to vypadá, že to máš na salámu? Tvá, ten jungler hraje jak šle dobře, co se děje? Proč mám dobrýho junglera? Ta hra je bugnutá, nebo co? The matchmaking. Máte to nějaký rozbitý, hoši, z Rita. Už teleportí, jo, všicí. Všicí teleportí, jo. A já jsem se měl odpálit, tam by to bylo kratší. Čus! Nazdár! Sorry, já na tohle nejsem zvyklej. Kámo, já na tohle nejsem zvyklej. Tomuhle já nerozumím. Já nejsem zvyklý dostávat blue buffy a gengy a killy a tady tyhle ty věci. Tak si zvykej. A jo, máme českého kamaráda, no tak to je potom jasný. Tak to nemůže dopadnout špatně, hele, stačí ti týden v hospodě. Teda teď ne, asi když je karanténa, ale v hospodě, když se hraje hokej a víš, že Češi vlastně dokážou všechno nejlíp, takže tady je důkaz toho, že fakt Češi dokážou všechno nejlíp prostě. Jungler, který má 0-0-5 v early game, kontroluje objektivy, používá mozek, dává buffy. Ty vole, to... Akorát ono většinou jako jungleři zas na druhou stranu, třeba jsou už naučení a zvyklí, že oni pětkrát dají gank na nějakou linku, vzdají tam double buff a ten hráč to z té pak posere a prohraje, že jo? Kejnem, jestli měl cenu flashovat pro 140 goldů, ale když už, tak už. Ne! Špatný timer, ona je vlastně pomalá, ta svině. Teda, ta kočička, hodná kočička. Ale Varda, kopnu do ní. Co tam děláš, vole, pojď sem. Ti rozhodím sandál, vole. Mezitím na top lane. Výborně, tak jdeme asi ještě do báze, tady dáme Vardu. Ježiš, co tady děláš? Pardon. Já jsem hrozně fílej, to není fér, ale... Parádinda. To je kombinace parády a pohodindy. Snapy se chce nechat potáhat. Kámo, když víš, že mě to úplně bůh. Show.